vlastních, na dnešních křtech je úžasný, že ty křty se nám zdvojnásobily, vlastně, protože ještě původně k Vaškovi a Helče se přidali Jirka a Adela, a kteří byli dlouhodobě rozpracovaní. A krásně to v nich dozrálo zrovna ten pravý čas, že se to mohlo takhle hezky spojit. Takže vítejte, to je úplně úžasná věc, že tady jsme dneska, že vy čtyři tady před přítomným a před celým světem vlastně vyznáte svoji lásku k Bohu, vyznáte to, že s ním chcete žít na věky. Jeden takový příměr, který mi se moc líbí, který si myslím, že je takový trefný, je, že je to takový, jako když dva lidi spolu nejdřív chodí a tak se utukávají, seznamují, poznávají a pak si řeknou, chceme se vzít a chceme jít před ten oltář a chceme si říct to svoje ano na věky, tak věřím, že křest je takové to řečení ano Ježíšovi na věky. Takže jsme tady našli počítali, tak se pokusím zahrát nějakou chválu, tak se přidat a můžete se potom modlit, budete chtít. Potom bych měl asi jenom krátké slovo k tomu křtu. A potom už půjdeme na to, postupně všichni budete pokřtění, ponoření Krista. A ještě až vylezete ven, ale má je teplá, takže to myslím, že nebude vadit, že zůstanete v těch mokrých spodkách. Tak bych chtěl, že bych se za vás modlil. A všichni jste zvaní, všichni, jo, že se za vás můžeme potom pomodlit tam. Až budete všichni čtyři pokřtění, tak rejbuje vás, tam můžete někde pletnout, potom se chtěl vás modlit, že na vás by vás dosloucí naplněn. Takže asi takový bude scénář. Jestli nemá někdo žádných námitek, tak se na to vrhneme. Tak náš pane, já ti chci děkovat za to, že se tady můžeme scházet v těchto krásných prostorách, že si dal tenhle ten úžasný večer. Je to taková radost, pane, že můžeme být tady a můžeme být svědky toho, že další lidi v tobě řeknou svoje ano. Že ti řeknou svoje ano na celý život, svoje závazné stvrzení té smlouvy. Že se nechají pokřtít, že se nechají ponořit do tebe, pane. Že smijou ty svoje hříchy, pane, tam v té vodě a že z vody povstanou jako nová stvoření. Tak díky za to já se modlím, pane, za tyto čtyři životy, za každý další jejich krok na cestě s tebou. Už teď se to modlím a vítáme tě tady a děkujeme ti za tento věcí večer. Amen. Se setkává s
člověkem, který pochází z Etiopie, z Etiopanem, byl to muž z Etiopie, dvořan Kandaky etiopské královny, který byl správce celého jejího pokladu. A přijel se poklonit Bohu do Jeruzaléma. A píše se tam, že se vracel zpátky do Etiopie z Jeruzaléma. A Duch svatý Filipovi řekl, přistup a připoj se k tomuto vozu. Filip přiběhl a uslyšel, že čte proroka Izajáše. A řekl mu, rozumíš tomu, co čteš? On řekl, jak bych mohl, když mi to nikdo nevysvětlí. A požádal Filipa, aby nastoupil a posadil se k němu. To místo písma, které četl, jsou ty boží řízení, že zrovna četl z písma ze staré smlouvy, byl veden jako ovce na porážku, jako beránek němý před tím, kdo ho stříhá, neotevřel svá ústa. Ve svém ponížení byl zbaven práva. Kdo bude vyprávět o jeho pokolení, vždyť jeho život je vzat ze země. A ten muž říká Filipovi, o kom to prorok mluví? O sobě či o někom jiném? A tu Filip otevřel svá ústa, začal od toho místa písma a zvěstoval mu Ježíše. Jak pokračovali v cestě, přišli k jakési vodě. A eunuch řekl, hle voda, co brání, abych byl pokřtěn. To je skoro takové bláznivé, že jako on v tu chvíli jako vlastně uslyší o Ježíši hned, a něm uvěří a hned se chce pokřtít. Možná by člověk odsoudil, že to nebylo zralý rozhodnutí, ale to ať soudí Bůh, tak věřím, že někomu to trvá díl, někomu kratší dobu a každý to máme jinak. Každopádně on říká, hle voda, co brání, abych byl pokřtěn. A Filip mu řekl, jestliže věříš z celého svého srdce, je to dovoleno. Odpověděl, věřím, že Ježíš Kristus je syn Boží. Rozkázal zastavit vůz a oba Filip i eunuch se stoupili do vody a Filip ho pokřtil. Když vystoupili z vody, pánův duch ho uchopil a Filip ho už nespatřil, pokračoval ve své cestě a radoval se. Filip se pak ocitl a zavodl, procházel a trval. Že každopádně oni uviděli tu vodu, tu pomůcku. Oni uviděli tu vodu a on říká, já bych rád se nechal pokřtít. A on říká, co tomu brání. On mu neříká, no víš, máš takový trošku divný účest, takový se křesťan neměl čase. A ještě máš tenhle, tam ten zlozvyk. To musíš nejdřív tohleto vyřešit ve svém životě a tamto, a že by mu dal nějaký seznam. Ale podívejme se, teď jsme četli sice Izajáše o Ježíši, ale pojďme se podívat do desatera přikázání, pojďme to probrat pořádně. Ono to úžasné právě, to úžasné je, že to nebylo potřeba probírat, protože bylo jasné, že by neobstál ten člověk a že prostě všichni zřešili. A věřím, že jak se spolu oni bavili o Ježíši, že zemřel za naše hříchy, tak věřím, že on mu to vyložil, že mu to vysvětlil, že to si spolu probrali, že mu řekl, že vlastně všichni jsou hříšní a on mu určitě přitakal. Vlastně to je ta první věc, že proto jsme tady u toho křtu, že to je vlastně smítí těch hříchů. A on uvěřil, že Ježíš Kristus je Boží syn a uvěřil a chtěl mu věřit a chtěl poprosit ho o odpuštění svých hříchů z celého svého srdce. A vtedy mu na to říká, tak to případně nic nebrání, myslím, že věříš z celého srdce. Je to dovolené. Já rád jako při křtu docela často používám takovou ilustraci krásnou, že když se člověk narodí na tenhle svět, tak je jako bílý nepopsaný list papíru. Jo. Člověk, to miminko, které se narodí, to nemá hřích. A podle písma asi tak do 2 do 3 let minimálně to dítě ani nemůže ještě zřešit. A potom ale přijde první hřích a přijdou různé hříchy a ten život se začne různě zamotávat, šmotrchat. Jedna věc vede k druhý. A v určitém okamžiku se člověk uvědomí, můj život vypadá takhle, to se nedá rozmotat už. A je to pravda, ono to nejde rozmotat, protože Ježíš to nerozmotává, ale Ježíš s tím dělá tohle, vyhazuje to a
dává nám znova bílý papír. To je to znovu zrozené srdce, to je to, co jsme se bavili na těch základech, že jakoby spolu. A Ježíš říká, že kdo přijme jeho, kdo přijme to odpuštění, že dostane nové srdce. Bylo to prorokované vlastně už v Jeremiáši, v Ezechielovi. Stvoříme vlastně nové srdce, nového ducha. A teď jsme úplně očištěni. Tak to, na znamení toho dneska vlastně vy čtyři se necháte pokřtít a z té vody vyjdete takhle, jako bílý bez papíru, proto máte bílé tričko na sobě. No ale možná namítnete, no jo, ale co když zase, když jsme brali na základech, což se tam po čase zase objeví nějaké tečky. Ta otázka není, co když, to se stane, to je jistý. Protože nikdo nejsme dokonalí a nikdy nebudeme na téhleté straně věčnosti. Až na té druhé straně věčnosti budeme dokonalé očištění. Ale to úžasné je, že Ježíš nám odpustil všechny hříchy, ty minulé. A dokonce nám odpustil všechny hříchy budoucí. A ono je to tak dobré, to evangelium je tak dobré, že se tomu ani věřit nedá, že by to tak bylo. A to úžasné je, že od teďka už to bude fungovat tak, ne tak, že se to šmodrchá, ale pokud, a věřím, že to všichni budete chtít a chceme, pokud prostě bude naše srdce nastavené na něj, tak mu to vyznáme, nebo jenom si to uvědomíme prostě vnitřně a on nám ty hříchy okamžitě bude odmazávat a znova, to teď trochu prosakuje, ale nebude to prosakovat. Bude nám znova a znova dávat ten bílý z papíru. Tak jsem vás tím chtěl moc pozbudit. A on, ďábel je taková potvora totiž. A každému z vás někdy řekne, hele, a myslel jsi to vážně, opravdu to bylo z celého srdce. A to mi chce říct, že fakt ti ten Ježíš odpustil všechny ty říky, se podívej, co děláš, co si teď se do mnou udělal. A právě proto, já věřím, že právě proto nám ten křest byl dán, aby jsme mohli tomu ďáblu, dneska dokonce tady dostanete i takové krásné křestní listy, když to můžete doma někde vystavit nebo schovat do šuplíku a když přijde ďábel a řekne, že ty jsi křesťan, tak to můžete vytáhnout. Hele sem, tady to mám podepsané. S kulatým nazítkem dokonce. Ježíš řekl, kdo, amen, amen, kdo uvěří, přijme křest, bude spasen. Tečka, žádná další podmínka, takže, protože je to jeho milost. Je to jenom a jenom jeho milost. Takže my k tomu nemáme co dodat. Jediný, co k tomu můžeme dodat, jsou naše díky, naše vděčnost. A naše milost. Tak jsem vás tím tak chtěl pozbudit ještě, než na to vlazem. Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. Nové stvoření. Teď pustím manželu, když si rozumím.
Málo vody, ne? Po zákonu. Tak jako vyznává, že Ježíš je tvůj pán, chceš ho následovat celý svůj život. Tak tě na základě tvého vyznání křtím do jména Ježíše Krista. Do jménu Syna, Otce, Ducha Svatého. Amen. Staré věci pominuly, vše je nové. Vyznáváš, že Ježíš Kristus je tvůj pán. Chceš ho z celého srdce následovat po celý zbytek svého života. Ano, ty. Tě křtím ve jménu Ježíše Krista, ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen. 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 Syna i Ducha Svatého, ve jménu Ježíše Krista. Amen. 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 Nebo Jardo, neboj se, já tě nepustím. Když na to koukám, tak vy máte všichni takový, takový biblický jména, jo? Manželé Janovští, že jo? Jan byl apoštol lásky. Pro tebe, to je pro tebe, na památku. Helena Moudrá, to má boží moudrost. A vaše živná půda pro boží slovo. A ještě takový... Ještě něco do začátku naštění pro vás teda dohromady. Knižka. Máte jí? Ne, nemáte jí. Další paní Janu nějaké. Děkuji. Já mám jednu pro vás. Když jste nebyli křtění, tak vám vás vodu. Tak jste naši. To jsem teda. No.